která bude tak, nás pro, tak nějak pro nás, pro všechny, protože já vás, vám se musím jako svěřit s jednou věcí. Já mám pocit, že jsme tady skutečně spíš jako mezi přáteli, jo, než mezi lidmi. Jo. Takže říkám, pojďme si dát nějakou písničku, která bude jenom naše. Máme nacvičený refrén, ten je velice jednoduchý. Kdo bude chtít, tak samozřejmě může, ale nemusí s námi. Ta píseň, teda ten refrén, obsahuje slova tohoto typu. Je to spíš popová písnička ode mě, od kluku, od Jiříčka. Lásko, proč mě nemiluješ, když tě miluju? Já tě miluju, to ty mě nemiluješ. Ach, jsem smutný. Strašně. Jsem dojatý, když vidím tolik lidí stojatý a taky sedící. Mám vás rád za to, že jste s námi tady a měsíc svítí, už neseďte na řídí. Krásná píseň v refrénem se k nám řídí. Ještě ale nenastoupím do refrénu, protože tady vidím spoustu telefonů. Některý svítí, některý jen fotí. Dámy a pánové, tak takhle se kluz potí. Smrdí malinko, viď? Raz, dva, tři, čtyři, hej! Podívám, co tam vlastně mám, jak vypadám. Teď já jenom jsem tam. Dámy a pánové, dovolte, abych mezi vás šel stravit nějaký čas. Protože co by nedotýkat se kolečkama prstů, to já chcu, to já chcu. Tak nějak přijdu tady k vám na procházku a budu společně s vámi milovat lásku. Protože co víc tady na světě dělat, pojďme zabořit do sebe svá těla. A nemusím přelézt kvůty. Ale Lucko, jak se máš, mám blbé kalhoty. To je dobrý, nestrkejme do sebe. Já budu procházet, voní to tady krásně. Šlapl jste dámě na nohu, on se omluví, to je jasné. Dotýkají se mě lidé a já se dotýkám jich. A nevím, jestli jdu na sebe, na nebo na jich. Tu je ten chlapec, který mává, a tahle ta mohla být kdysi ta pravá, ale nemůže, už nejde to, já mám svoje babeto, jo, už tady je to, neprůchozí, no tak budeme kubí tu tamhle, jsou tam totiž lidé, víš, chlapci, odsa, když jsem níž, vás vidím taky dobře. A ten měsíček nad krajinou, ten měsíček nad krajinou, je nebláznete tady děti hynou, on už chtěl spát a kuseku začne promenadovat, už tu usíná dítě a tamhle ta dívka volá chci tě a já jí musím zklamat, já mám doma tu, co mám rád, už tu za rukama zpátky, akorát nevím přesně kudy, to jsou ty moje hrátky, abych vás všechny tak nějak dostal snuje. Je tam já, abych měl pamatku, že všechno bylo v pořádku. Sice s nechtama u zadku, když přijedu domů, tak mi moje milá vyhubuje. Jako co to tu je? Co to tu je? Já jí řeknu, byl jsem se prostě projít. Byli tam kámoši, ne v žádné zbroji. Byli úplně v pohodě, jenom mi sáhli na prdelku. Děkujeme za to, že jste tady stále s náma. Pomalu už to zhasíná, mezi náma musím říct, že teď můžem zvolit plit.